Ahoj lidi, dnes se nacházíme na jihovýchodě České republiky, kousek od Uherského Hradiště na Baťově kanálu. Výstavba tohoto vodního díla na řece Moravě probíhala od roku 1934 až 1938. V současnosti je Baťův kanál, který je dlouhý přibližně 60 km, využíván pro turistické účely. A právě z tohoto důvodu jsme zde také my. Táta chtěl udělat radost Janičce i mně a tak se plavíme na motorovém člunu. Bylo to super, moc jsme si to užili. Dokonce nás táta nechal na chvilku člun řídit. Pokud se budete chtít také svést, nezapomeňte si rezervovat loďku. Mějte se krásně, zdravím vás Mara Slouka.